Martin Mikela, Prostějov. Martina si vzpomínám už před x lety. Wow, ten podjezd asi nebyl úplně clean, ale ještě máš Martina jednu jízdu, takže úplně v pohodě. A já poprosím, aby se na startu připravil Tomáš Kuzar za Horst Feders, Metrostav, Repo, Forum, Electric, Sík, Audio, Slix, Praha, ročník narození 87, týkační jízda. Backside Air, hezky zatím krásně čistě. Pojď na to, Tome, Ertu Peký, Svíča. Wow. Tomáš Kuzar, takže jdeme na to. Velký skok. Frontside 5. Je to možná trošku rychlost, to malinko vejš, ale jinak díky moc, Tome. Já poprosím, aby se nahoru na start připravil Emil Praněk za Nugget z Prahy. Jinak poprosím, jestli někoho aparatury, ať nám trošku zesílí hudbu. Moc ji tady neslyšíme. Bartos 360 se ani nepohybuje do rytmu, to vypadá, že opravdu jsme po tiku. OK, takže Emil Praněk za Nugget z Prahy právě v rampě. Tady přišel v rampě. Zase Peký. Nevadí, máš ještě jednu kvalifikační jízdu. Úplně v pohodě, pojď na speed trail. Emil Praněk za Nugget. A jdeme na skok. Emil Praněk, jeho první kvalifikační jízda tady ve Špindlu na Impromat 4x4 v českém poháru freestyle snowboardingu. Frontside 3 tail. Hezký stylák, nebo možná ještě trošku větší rychlost, nebo i malinko trošku výšku, ale díky moc, Emile. A já poprosím, aby na startu byl ready za Nugget Flow Oakley, The One, Dakine, Sursport, Bern a Infantil z Českého Krumlova, Filip Kutvirt. Takže jo, prosím, přivítejte Filipa, právě drobuje do rampy. Filip Kutvirt, jeho první kvalifikační jízda tady ve Špindlerově Mlýně na Impromat 4x4 českém poháru ve freestyle snowboardingu, první závod sezóny. Filip v rampě, potkal jsem ho tady už ve středu, kdy si byli kluci zajezdit na mísečkách. Bílo, pojď na to. Filip Kutvirt za Nugget Flow Oakley, The One, Dakine, Sursport, Bern, Infantil z Českého Krumlova. Pojď na to. Takže první kvalifikační skok. Zpět a nádherná výška, krásný styl. Takže Filip Kutvirt, krásná první kvalifikační jízda. A prosím, aby už nahoře na startu byl za Nugget Bataleon a SkateShop.cz za Víčkova Brodu připraven Lukáš Tomšů. Takže Luky, pojď na to. Čas nám krásně plyne, máme čas, nemusíme pospíchat, všechno v pohodě, ale i tak bych poprosil gromy, aby se pomalinku dostavili nahoru na start, aby jsme hned po podjetí Adults mohli pokračovat vaší druhou kvalifikační jízdou. Mezi tím samozřejmě relax zóna, dole na dojezdu sjezdovek, naše stánky, Monster Energy, Husta občerstvení, Nikita, SkateShop.cz, Swix a Jägermeister. Zastavte se dole, určitě si můžete dole vyhrát nějakou pěknou cenu, zasoutěžit si, doplnit energii, dát si něco dobrýho k podívat se na nový oblečení od Nikity, určitě spousty pěkných věcí od SkateShop.cz. Mezitím na trati Lukáš Tomšů, Nugget, Bataleon, SkateShop.cz, Havlíčku Prod, startovní číslo 37, pojď na to. Lukáš Tomšů. Jdeme na speed trail. Velká podpora tady za mnou. Grinding Pong. A jdeme na skok.
Pěkně na skoku, takže díky moc Lukáš Tomšů za Nugget Batalion z Kejčov.cz Havlíčků Pro a na startu už by měl být připraven lokál ze Špindlového Mlýna pro tuhle sezónu. Pepe Samek za LTB Salebru z Kejčov.cz, Spy Level a DVS z Prahy. Jeden z největších snowboardistů celé České republiky. Viděl jsem ho tady trénovat s GoPročkem od štábu 360, takže těšte se na první díl. Určitě z toho uvidíte spoustu super záběrů. Pepe Samek, jdeme na to, takže prosím, velký support. Pepe Samek. Pojď na to, Pepiku. LTB Salebra, Skate.cz, Spy Level, DVS, Pepe Samek právě v rampě. Obrovská výška, pěkně frontsider, pojď na to, kámo, backside. Taky hezky, frontside 5. A Eliup na konci, takže díky moc, pojď na rail. Jedem, za mnou obrovský support. Naprosto perfektně i na railu a jdeme na velký skok, takže Špindlerův Mlýn, tohle to je Pepe Samek. Jeho backside 7 krásně na velkým skoku, takže díky moc Pepe Samek, LTB Salebru, Skate.cz, Spy Level, DVS. Já jenom upozorním, že postupuje nám 12 jezdců do finálka. Takže jako další by měl být za rajdu připravený Tomáš Bela z Plzně. Předposlední jezdec prvního kola kvalifikační jízdy. Informa 4x4 český pohár freestyle snowboardingu 2011 tady ve Špindlerově Mlýně. Perfektní trať, rampa, rail, skoky v průsmyku. Tak jak to má přesně být. Takže ještě jednou díky moc Stiarau, Špindlerův Mlýn a samozřejmě Snowpark Design. Speed trail. Frontside no slide. Příště určitě by na tom railu kilometr díl, ale jdeme na skok. Backside 5, takže díky moc za ride Tomáš Bela z Plzně. A jako poslední opět z Plzně, pravděpodobně jeho kámoš za Barton Night Sixou Monster Románek Dlouhý. Takže prosím, trošku support Roman Dlouhý. Pojďme na to, Roman Dlouhý z Plzně za Barton Night 60 a Monster Energy. Krásných 20 let Eliup v rampě. Pojď Romy, ten týden měl trošku virózu, takže budu celkem chápat, když jeho jízda nebude úplně na 100%, ale i tak tady byla včera vidění desítka v tréninku. Frontside 7 jako nic. Takže díky moc Roman Dlouhý za Barton Night 60 a Monster z Plzně byl poslední v našem prvním kvalifikačním kole. Dáme si 2-3 minutky pauzu, poprosím, abychom se mohli napít trošku občerstvit a mezi tím poprosím samozřejmě